Tak já bych chtěla poděkovat sám strašně moc za vydání tady té sbírky, která se jmenuje Transvestitní kráska, napsal Jana Ariel Kocourek. Ilustrovala jsem já. Takže moc děkuju. No a přečtu teda, co vydržíte. Začnu od konce. Právě tou básničkou, která se jmenuje Transvestitní kráska, podle které je nazvaná tahle sbírka. Takže Transvestitní kráska. Květinou vypíchnu ti, lásko, oči, že za obočím vyroste ti potom poměnkové pole a nad záňadřím neonové kříže. A když se skloním trochu níže, najdu tam na podstavci hliníkový nůž. To potom jsem si jistá, že jsi muž a ne transvestitní kráska. Taková to byla láska a teď mě mrazí na srdečním svalu. Snad čekám stále na pochvalu a na ibiškový závan vůně. Mám duši na dně zlaté tůně a pod tou duší schovaný je ostrý šíp na jeden malý vtip. Další se jmenuje Žila jsem pro potlesky a pro jediného muže. Ten smutek z minulosti bývá jako smrt, co je jemná. Temná je duše vražednice. Krví si smívám z duše prach a zlaté lesky. Žila jsem pro potlesky a pro jediného muže. Ten kupoval mi smaragdy a růže a přitom to byl františkánský mnich. Pak jednoho dne spich a dal lásku jedinému Bohu. Já zlomila si nohu, když od něj běžela jsem pryč. Do kanálu jsem zahodila od zákristie klíč a připlížila jsem se s nabroušeným nožem ke dveřím kostela. Sice jsem byla nesmělá, ale přesto jedenkrát jsem bodla. Ta jeho láska k Bohu byla totiž podlá. Já vlezu celá do mrazáku. Kouzelný hrad a pod ním sad plný višní. Jsme oba strašně pyšní. Defenestrace je na obzoru. Já chodím po trnech s nohama bosýma, po trnech z červeného kovu. Dám zaznít svému slovu a vlezu celá do mrazáku. To ty tam visíš na rezavém háku a já se přidám k tobě. Na třetí hák pověsíme robě. Budem tam celá rodinka. Já moc hodná jsem, maminka. V obyváku chovám já si prase a v ložnici mám zdechlou kočku. Já u tebe se stavím na otočku a dám ti tu mou zdechlou kočku. Možná, že dám ti i to prase. Mně záleží na mojí rase, na moji invektivní abreakci. Já stále čekám na reakci a ty si zatím tu moji zdechlou kočku snědl. Pak svedl si to prase a já jsem sama zase. Mohli se zbláznit andělé. To víno zhořklo jako divné sousloví, jako aberace tichá, mnohomluvná, vilná. Jsem žena víc než jiné silná, já prošla Bohu po těle. Mohli se zbláznit andělé, ale já zůstala nedotčena. Jsem příliš silná žena. Jsem krása s vlasy modrými jak chrpy. Muži i ženy se mnou trpí. Nejvíce trpí plavovlásky. Já za tebou mám zástup temných předků. A krekla jsem už dávno slova Krista. Ano, jsem si tolik jistá. On schovává se od počátku v nekonečném pí.
A on to ví, že samotné je pí. Já jsem spíše tělo, bez člověka. A toho tolik dodnes leká. Je průzračná jako to úpěnlivé víno. To víno, co pijí, má v sobě zvláštní stišení. Vraždy se nekonají, klid je v duši, jen tikot hodin ticho truší. Mám digitální hodiny, co tikají. Zběsilo zdámy v šatech z modrého sametu je někde uvnitř těla skryta, bohužel zřejmě ve slinivce. Já prodala ji kdysi dívce, co umírala krutou smrtí. Teď ona smrt se kolem mého těla vrtí a je průzračná jako to úpěnlivé víno. Ty moje milovaná zimo, proč nejsi tady celým rokem? Má kamarádka nazvala mne cvokem a mojí chlopní hnula. Jsem jednička, jsem nula, ale hlavně jsem ocasaté pí. Mé děti, ty to ví a hrají si s tím ocáskem. Já skončila jsem s výpraskem, od syna jsou mu 4 roky. Má oči zešikmené jako laponec, anebo možná jako obyčejné cikáně. Maminka, já, je vždycky první na ráně. Mne neděsí ta jeho povaha, než narodil se, tak měla jsem ho za vraha, sece s ním obloukem přišel tehdy ke mně a dotknul se mne jemně, já věděla, že porod bude hrozný. Má něco kristovského v sobě, tohle první moje, kdo ví po kom robě. Jsou složité ty genetické sítě, jsem totiž sama adoptivní dítě. Já ve stáji tam tajně zabíjela koně. Lásko, tvé fialové vlasy mi způsobily v těle zkrat. Vím, že jsi strašný byrokrat a já dívka z jinačího světa. Tam člověk leze po zdech léta, já vlasy mám růžové jak dětská kůže, mám ráda muže s živou jemnou pletí, i ty, co nosí podpatky, i ty, co usnou v prostřed mojí básně. Ti nejvíc vypadají krásně, líbezně spící v sále na židli. Žádný z nich se mnou nebydlí. Mám doma 2 maličké děti. No pravda, jsou to malí mužové. Já dávala jim všechno růžové, košilky i overaly. Když tiše se mnou oba spali, já sny jim kradla. Dělám to vlastně každou noc. Podotknu drobnou poznámku. My bydleli jsme na zámku, já ve stáji tam tajně zabíjela koně. Nemám je ráda. Mám radši malá prasátka. Jimi se hemží zahrádka hned vedle vchodu k nám. A chlásko, přijď, já jedno prasátko ti dám. Kouřím a myslím na orloje. Borůvkový koláč jsem si dala o silvestrovské noci. Teď vidím v pokoji samé fialové kroužky a na stěnách proužky v barvě lila. Jsem sice jak smrt bílá, ale ctím pravidlo desatera přikázání. Kouřím a myslím na orloje. Ty měla si být moje a má tě moje nejstrašnější kamarádka. Ta ukradla mi tebe a s tebou i tvého muže. Růžičko, proč jsem tě milovala? Teď mám jen v hlavě krkonošské lesy, na každém z nich visí 1 kůň. Ty do ouška mi fuň a já z těch stromů odříznu ty koně. To udělám já pro ně, když dáš mi kousek tvého vánočního stromku. Já udělala chybu v jednom blbém zlomku, teď na matematickém jsme poli. Ty jsi mi vždycky lhala o mužských pominutých tělech. Na mne si ještě žádný nelech, jsem beztvará a vlasy jsem si natupírovala skoro k nebi. Já pojím 4 suché chleby a půjdu na Pornhub hledat větší krásku. Nechci plavovlásku. Chci ženu s vlasy modrými jak květy hořce. Chci z Pinokia modrovlásku. Nikdy jsem neměla tu knihu číst. Mám vytržený o její smrti list a dodnes brečím nad tím jejím koncem. Zazvoním na konci básně trapně zvoncem a protože se nebavím, jdu hledat ženu s modrým pohlavím.
To něco nás všechny jednou zruší. Existuje možná něco jako Bůh. Trestanec svého jmění a tento Bůh má strašně krátké vlásky. Živočich z posledního patra. Na poli hoří vatra a kruh je uzavřený z nenadání. Dvě pásky dám si přes oči, aby ho nespatřila. Já nechci umřít, ani přijít o rozum. Navštívím jeho dům a budu chodit bosá kolem jeho postele. Nemám krev v poháru, do ohně olej líji, už mne ty jeho ruce bíjí, už cítím závan smrtícího dechu a zlatou blechu zašlápnu k jeho zlosti. Bůh mne už nepohostí, už vrhají se na mne kolečkové stroje, už krtím na jeho stromě konipásky, už bořím jeho dům. Stejně jsem přišla o rozum. I o tělo, i o duši. Prý existuje něco jako Bůh, to něco nás všechny jednou zruší.